Hele, co si od toho všeho přesně slibuješ? Co prosím? Ta ženská se s tebou nikdy nevyspí. O tohle mi ale přece ani trochu nejde. To je fajn, nebudeš zklamanej. Proč si myslíš, že by se se mnou nevyspala? Jsem přece samec a ona samička. To ano, ovšem naprosto odlišného druhu. A vůbec, já tu nehodlám spekulovat, jen se snažím být dobrým sousedem. Ale ovšem. Čímž teda nechci říct, že kdyby mělo dojít na tělesný vztah, že bych se ho nezúčastnil. I když jen krátce. A řekl bys, že tvoje šance vzrostou nebo klesnou, až objeví tvůj šampon ve tvaru Luka Skywalkera? Darth Vader je šampon. Luke Skywalker je kondicionér. Až tohle to uvidíš. Je to bomba. Neskutečný. Co máte? Přednášku Stephena Hawkinga z MIT z roku 1974. Teď se to nehodí. Za něj ještě nešprechtil počítač. Skvělý, ale musíte jít. Proč? Prostě se to nehodí. Leonard má dámskou návštěvu. To už zase přijela tvoje bábrle?